Po debaklu v první třetině 1-3 a vyrovnané druhé třetině do závěrečné části zápasu nastupovali Kohouti proti Novému Bydžovu za stavu 2-4. Ve 43. minutě se začalo blýskat na lepší časy, o rychlou kontaktní branku se postaral Prachař. Domáci využili i přesilovku 5-3, kdy na 4-4 vyrovnal Pavlovský. I když se Kohouti snažili v závěru utkání pálit o 106, hostující gólman Veselý odolal. Vyrovnaným stavem skončila normální hrací doba a šlo se do prodloužení. V něm byli aktivnější hosté. V 65. minutě rozhodl o prodloužení celé semifinálové série hostující Černý. Nový Bydžov vyhrál a tak se pokračuje ve středu 2. března na jeho palubovce. Stav série o finálový boj z pohledu Kohoutu je 2-1.